Takže lidi, zdravím vás u dalšího vlogu, jo. Teďka byly smazáno hromadu vlogů, teď jsem přišel od ženy. Ženy jsem si objednal jídlo, který mě dneska přijde. Dobrý den. Dobrý den, žrádelná, já akorát vyjíždím Trychnova, ale nemůžu tady nikde najít vaše číslo baráku, nebo by... No. Dobrý den. Tak jsem tady, ale navedlo mě to jakoby k tomu parkovišti tady, jak jsou auta. Jídlo. Takže, ale hoši jo. Já se musím pochopit, zdraví jo, jinak pozdravuju tady lidi jo. Jsem tady ve Voiceu s Maxim a se svojí ženou zdravím. Dobrý den. Dobrý. Ale já jsem jí dal 15 korun z propitné. A jelikož to trvalo 2,5 hodiny, tak jsem jí s tím poslal do... Dostal si teď tatarku jo, dostal se jí v kelímku do pí... Dej Coca-Colu vole jo. Tak a mám tady mít krokety. S něma se teda přehnali. 10 kroket, no ty píč. Který vypadá... Který vypadá docela dobře, jo. Vypadá jak takhle, vole. Jako... No. Samozřejmě si jdu poflexit na storíčko, jo. Takže já samozřejmě hnedka vyfotím tady fotku takhle, jo. Paráda. A... Určitě si též pamatujete na TikTok sérii ohledně Fidorky na vlasovou lustru. Ano, bohužel už není tady mezi námi na stropě. Bohužel musela být uklizena jeho mamkou, protože tam byly moly nebo něco. Tady vám pouštím video. Je úterý 20. prosince, rok 2022 a bohužel... Fedorka už není na lustru. Důvod prej byla trošku tlustší, tak jako půlkrát tlustší. A prej v ní byly moly. Vlastně mrzí tato situace. Bylo to dobrý? Děkuju za optání. Dobrý, krom toho, že jsem místo hodiny a půl čekal, 2,5 hodiny. Jakož tady ten vlog už teďka nestíhám a za chvilku mám být ve škole. Tak každopádně největší prdel je to, že jsem přestal natáčet ve škole. Takže vám ukážu třeba, co se stalo tuhle noc. Postel hrudla, jo? To tak za 5 let. Naposled, to je poprvý za 5 let. Ubil jeden den a už tady jsou tyhle hovna, jo? A ty jdu do školy, jo? Dneska natáčel při hodině. Natáčel jsi při hodině? Jo, Marči. Jak to, ale co ti tam pojďme řek? Vůbec nevím. Blá. Blá. Jsi mrtá. Jsem vám někdy říkal, že miluju sníh. Koukejte na ní. Já nevím, jestli vidíte. Jo, vidíte ji. Vidíte ji? Která ty dostala sněhem do ksichtu. To úžasná věc. A sníh určitě doporučuji. Co chceš, já ti neznám. Teda vás. Já bych si prostě nakreslit knírky. Já mu nakreslit knírky. Velice nebezpečné druh. Ženě jsem balík vyzvedl, takže jo. Teď ho je čas jenom zabalit. A odevzdat. Jo. Tady je teda od začátku našeho OK. Veselé Vánoce, on glass. Ty máme nějaký, děkujeme. Má být, tady je stojánek. V tom je takový stojánek. A to nesmím moc, jo, a čum. Prostě sklo takhle. Vypadá to úžasně, já se toho moc dotýkat nebudu, já to takhle musím hnedka zpátky zabalit. Takže já normálně já na to seru, já ji normálně dám takhle normálně dám ten balík. Ale nebudu to dávat do tajtej, nebo dáme to do tajtej krabice. Ale tady z toho slopneme tajtu. Takže vlastně můžeme začít balit. Hřebe chceš. Já nevím ty ženský jenom kvůli jednomu videu, kde jí dám dárek, ale se z toho může úplně poslat. To mám jako rozdělat? Ne, to si musíš takhle vystavit. Jak tolik to roztrhní. Jo, tebe ani nečekám nějakou velkou reakci. Ježiš, ono to má ještě tady krabičky. Já jsem to teda včera už rozbaloval a ukazoval jsem to do videa. Takže já i mamka jsme to viděli. Super, to jim za
Já budu brečet asi. Kde je? Krás. To myslím, že asi takhle, že jo? Asi takhle to budu točit, jo? 3, 2, 1, teď. Pár jeden! Pesia! Jeden! Ježišu Maria, tam mi dává! Jedná teď. Kolik hodin se krá? Jedna, jedna teď. Ty vole, už neostří. Vydrží mi stůl? Ale to jsem úplně marná. A to taky, ale. Ale... 3, 2, 1, pryč. Tam. Bracha, ty to držíš skválně! Čau! Dneska je 25. je 9. Mějte se. Ty takhle štěkáš? Pí! A já se s váma loučím. Čau!